Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska to bude první várka odpovědí. V minulém videu jsem po vás chtěl, abyste mi napsali nějaký další slova do další povídky a otázky do Q&A. No a musím vás pochválit, protože naprostá většina z vás pravidla pochopila a prokázala tak, že je hodná účastnice na tvorbě obsahu tohoto kanálu. Těch otázek jste mi položili poměrně dost a tak jsem se rozhodl, že rozdělím na dvě části a dneska si dáme tu první. Ale nebojte se, ta druhá část přijde už velice brzy. Takže pojďme rovnou na to, protože čím dřív to sfouknem, tím dřív vy se pak budete moct ještě potom podívat na nějaký jiný video. A začneme otázkou od Anverky. A ta se ptá, kdy a k čemu si naposledy použil pastelky? Tak tohle to vím naprosto přesně. Já jsem naposledy použil pastelky k ořezávání. A bylo to tak 3 týdny zpátky. No, možná zprvu zní tato otázka docela banálně. Ale ono se to nezdá, ale pastelky jsou docela multifunkční nástroj. Třeba, když máte ucpaný brčko, tak pastelky jsou ideální věc, kdy můžete nějaký sajrajt z toho vyšťouhnout. Krásně. No a nebo taky jsou dobrý pastelky na dělání magie. No a nebo se tím můžete podrbat pod parukou. I když na to já jsem si pořídil tohleto, to je speciálně pro tuhletu příležitost designovaný udělátko. Perfektní. Doporučuju. Tak, jako dalšího tu mám Trukulta a toho by zajímalo následující. Co si myslíš o konspirační teorii, že samotná existence je pouze virtuální realita stvořená superpočítačem ze vzdálené budoucnosti, která má splnit nám neznámý účel? No, co si o to myslím? Já si myslím, že to je naprostá hovadina. Ostatně tomu u konspiračních teorií bývá. Ale teoreticky, jo, kdyby to byla pravda a nějaká virtuální realita mi dávala takhle intenzivní a plnohodnotný dojem z žití a zároveň by mi nedávala možnost vykročit mimo tuhletu projekci a vlastně vymanit se z tohohle toho systému, tak by mi to vlastně bylo úplně jedno, protože by to vůbec nic na mém životě neměnilo. Samozřejmě by bylo něco jiného, kdyby bylo možné vykročit mimo tenhle ten systém, mimo tu projekci a kdyby pravidelně z tohohle toho systému mizeli lidi a byl by to určitý důkaz toho, že je možný vykročit mimo, tak to by bylo o ničem jiným, ale to se evidentně neděje. Takže tak. Tak a další se nám tu ptá Lucifera. Jsi zastánce idealismu nebo realismu? A proč? No, myslím, že vnitřně mám tak nějak blíž k realismu. Nicméně jsem přesvědčený, že jistá dávka idealismu je potřeba vždycky. No a proč? Protože jsem tak nějak vnitřně nastavený. To asi nemůžu nějak víc vysvětlit. No a až ze zahraničí položil otázku Creepyfan. Já teda tentokrát asi zanechám svých pokusů o slovenštinu a rovnou to přeložím do češtiny. Takže, jsou podle tebe lepší velké postele, anebo spíš menší, které ti nejvíc vyhovují? No, já myslím si, že větší postel je vždycky lepší postel. Prostě ona pojme víc lidí. A samozřejmě, je
svým způsobem hezký a má to své kouzlo, když se na malý posteli s někým mačkáte. Ale popravdě já osobně dávám přednost mačkat se s někým na velký posteli. No. Samozřejmě je pravda, že do jisté míry musíte vždycky počítat s tím, v jak velkým sklepě nebo ložnici tu postel máte, protože ty prostory vždycky nějakým způsobem i tu velikost postele limitujou. Teda pokud zrovna nespíte u mrakoplaše v pokoji. A na další otázku se ptá Anon Kaifi. Nepobíhají ti po sklepě duchové? Hele, asi ne. No. A pokud se mám vyhnout trapnému vtipu, který je založený na prdění, tak týhle tý otázce už asi nemám víc co říct. A Tulácký vrch se ptá. Můžeš nám povědět o nějakém podivném zážitku? Jo, po té historce o ovcích by mě zajímalo i něco dalšího. No, těžko říct, co je podivní. Jako, teď hned mě napad jeden příběh, který je dost podivný, ale popravdě si ho nechám na jindy, protože myslím si, že ten by si zasloužil svůj vlastní prostor. Ale aby se neřeklo, tak dám k dobru dva jiný příběhy, hned dva, jako náhradu. A oba jsou vlastně spojený tím, že jde o takový podivný probuzení. No, ten první příběh se odehrál někdy v létě. To jsem byl v Liberci s jednou svojí kamarádkou a byli jsme na takových toulkách po republice stopem. No a někdy uprostřed noci, no, byla to taková hodně pozdní noc, jsme si říkali, že už je nejvyšší čas někde složit hlavu. A jak bylo to léto, tak jsme to úplně moc neřešili, nějaký přístřeší nebo tohleto. A jak jsme došli na nějakou konečnou, nevím, co to bylo, jestli tramvají nebo čeho, no a tam takhle pokus dál, v takový sympatický houštince u nějakého kovového plotu, jsme rozhodili celtu, spadli a během chvilky jsme usli. No a ráno nás probudil hlas z amplionu a znělo to něco jako pozor, pozor, na první koleji vyjíždí vláček z nádraží. Tak jsme se probrali a asi necelý 2 metry od nás projížděl vláček a z něho nám nadšeně mávali malí děti z těch vagonků. No, to bylo dost podivný probuzení. A to druhý podivný probuzení, to se přihodilo u Beronky pod Karlštejnem, když jsem byl vlastně s kámošem na každoroční takový čundr expedici a po prohýřený noci jsme si řekli, že ještě bychom mohli dopoledne pár hodin tak nějak dospat. No a tak jsme kousek od Karlštejnského mostu našli takový pěkný vysekaný místo v trávě. Jsme si řekli, tady to je pěkný. Tak jsme si lehli a během chvilky jsme usli. Nevím, jak dlouho jsme spali, každopádně nás probudil takový divný zvuk, takový tu. Tak jsme se jakoby podívali, co se děje a nad náma prostě se vznášel vrtulník, který přistával přímo na nás. Jsme rychle popadli ty věci a utekli o kus dál a ten vrtulník přistál přímo tam, kde jsme ještě před chvilinkou leželi. No a vlastně až potom, když jsme se pořádně rozkoukali, tak jsme zjistili, že celé to místo bylo obehnané takovou tou výstražnou páskou a bylo to tam připravené na nějakou exhibici, což vlastně i potvrzovali lidi, kteří se kolem scházeli a vlastně byli tam jako diváci. Ale nás tam jakoby spát nechali a neprobudili nás. Možná si mysleli, že jsme součástí exhibice, nevím. No, to bylo podivné. Tak a Chleba s chlebem nechal v komentářích taky jeden dotaz. A ptá se. Z chirurgického hlediska
pokud je Amerika Evropa, není Evropa Asie, tak teď musím teda přiznat, že jsme se dostali do bodu, kdy prostě si musíme teda otevřeně říct, že se pohybujeme v oblasti, ve které se rozhodně necítím pevně v kramflecích. No, takže do tohohle bych asi nerad zabrušoval, přece jenom zeměpis nikdy nebyl mojí nejsilnější stránkou a v oblasti chirurgie se tak nějak spíš stále považuji za nadšeného amatéra. Takže je mi líto, ale tuhle tu otázku budu muset zanechat bez odpovědi. Ale budu rád, když vy se pokusíte tady chlebu s chlebem v komentářích odpovědět sami. No a tohle už bylo asi znamení, že je nejvyšší čas s tím odpovídáním pro dnešek přestat. Tak já doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého, poučného, a ti, na jejich otázky se dneska nedostalo, doufám, že nebudou moc smutný. A nebojte se, ta druhá varka přijde už za pár dní, takže nesmutněte. No, takže teď už mi zbývá jenom se s váma rozloučit a uvidíme se příště zas něco dost podobného, protože přijde ta druhá varka odpovědí, jak už jsem vlastně říkal. No.